Žula je jedním z nejodolnějších kamenů na Zemi. Je také oblíbeným dekoračním materiálem. Je elegantní a nepodléhá času ani kyselým dešťům. Přírodní továrna na žulu leží kilometry pod zemským povrchem. Roztavená skála, která se nazývá magma, se tam přelévá za ohromných teplot i tlaků a proniká zlomy a štěrbinami v zemské kůře až na povrch. Jak stoupá, pomalu chladne, tuhne a mění se v žulu. Většina žuly je skryta pod usazeninami, které tvoří většinu zemského povrchu. Práce v lomu začíná uvolněním skalního bloku 30 metrů dlouhého a 7 metrů širokého. Plamenem se vypalují dlouhé úzké kanály, aby se stěny uvolnily. Pak se ze spodu a ze zadu vyvrtají 7 metrů hluboké otvory. Do otvoru se vloží výbušný kabel. Výbuchem se skalní blok oddělí. Při dalším postupu se používají vrtačky, klíny a páky, až se vytvoří neopracované bloky o rozměrech 3x1,5 x 1,5 metru. To je velikost, se kterou mohou pracovat ve výrobním závodu. Bloky možná vypadají malé, váží však přes 20 tun. Ve výrobě se bloky řežou nejprve na silné desky, které jsou silné přes 5 cm. Ocelové řezné segmenty obsahují částečky syntetického diamantu, který vytváří tření potřebné pro řez. Pila se chladí vodou. Je to pomalý proces, pouhé 2 čtvereční metry řezu za hodinu. Dále se používá řada rovnoběžných pil a řežou se desky tenší než 5 cm. Tyto pily jsou ocelové, jsou dostatečně pevné na to, aby se při řezání neohýbaly. Musí být napnuté tak, aby řez byl co nejrovnější. Tady se řeže rychlostí 8 čtverečních metrů za hodinu. Rozřezání jednoho bloku trvá celé 3 dny. Nařezané desky pokračují naleštění. Tak může krása kamene vystoupit na povrch. Leštění provádí postupně 19 hlav, z nichž každá se skládá ze 6 takzvaných kamenů, které pracují podobně jako skelný papír. Jemnost hlav se postupně zvyšuje. Proces leštění postupuje rychlostí 1 čtvereční metr za minutu. K dosažení vysokého lesku se používá všech 19 hlav. K polovičnímu lesku stačí prvních 10. K dosažení jiného hrubého typu povrchu se leštění vynechává a provádí se takzvané opalování. Povrch se lokálně zahřívá na 1100 stupňů. Kámen se současně chladí proudem vody, aby nepraskl. Žár způsobí, že povrchové krystaly žuly explodují. Výsledkem je hrubý povrch desky. Takové desky se používají na protiskluzové podlahy. Posledním krokem po leštění je řezání na konečné rozměry. Minerály v žule jsou promíchány tak, že kameni dávají nezaměnitelné obrazce a současně úžasnou pevnost. Žula je symbolem stylu a odolnosti.